Start do nového roku se akciovým trhům opravdu nevydařil. Když se podíváme na index S&P 500, tak ten od začátku roku poklesl o nějakých 23,41%, což už znamená, že se nacházíme v takzvaném medvědím trhu. Když se podíváme na více technologický index Nasdaq 100, tak ten spadl o více než 31,6%. Jedná se o opět nejhorší start do roku, co jsme zažili za posledních 90 let snad. Takže investoři do akciových trhů, kteří investovali před rokem 2020, v podstatě zažili už dvě události, které by se teoreticky měly stát pouze jednou za život. To ovšem nic nemění na tom, že spousta investorů je momentálně velmi znepokojená, co se týče té tržní situace, a je znepokojená z toho poklesu akcií a částečně se pravděpodobně i bojí toho, že budou klesat dál. A v tomto videu bych chtěl vysvětlit, proč mě osobně vůbec nevadí, když ty akcie spadnou, a jaké akcie bych chtěl vybírat v tom inflačním prostředí, ve kterém se momentálně nacházíme. Takže pojďme na to. Jako vždycky, když trhy propadnou, je spousta lidí, kteří predikovali ten propad na trhu. A jeden z lidí, kteří odhadli cca tento pokles na trhu, je Michael Burry. Michael Burry je velmi známý investor, kterého můžete znát z toho filmu The Big Short, česky je to myslím Sázka na nejistotu. A je to ten investor, který sázel na to, že v roce 2008 spadne zjednodušeně ten real estate sektor. A je pravda, že Michael Burry tweetuje poměrně často o tom, že se nacházíme v nějakém nadhodnoceném trhu, a v posledních dvou letech si myslím, že tweetoval poměrně konzistentně. A spousta lidí reálně teď přemýšlí nad tím, jestli opravdu Michael Burry neměl pravdu a jestli se opravdu nenacházíme v nějaké tržní bublině, protože když se podíváme na kryptoměny, které on hodně kritizoval, tak ty spadly mnohem víc než akcie ještě. A když se podíváme na ty akciové trhy, tak těm se také moc nedaří. A to, že začal tweetovat před dvouma roky, je vlastně konzistentní s tím, jak on tweetoval před tou bublinou v roce 2008, kdy to opět trvalo dva roky, než reálně ty trhy začaly padat. Osobně si myslím, že Michael Burry je velmi inteligentní člověk a vím, že před rokem asi v nějakém videu jsem s ním částečně souhlasil, že opravdu se nenacházíme ve velmi dobrých tržních podmínkách. Teď ovšem přichází to velmi důležité ale. To ale spočívá v tom, že já osobně bych byl strašně rád, kdyby akcie spadly o dalších 50%. Reálně, i když mám zainvestováno do akciových trhů spoustu peněz, tak bych byl velmi rád, kdyby akcie spadly o 50%. Proč? Já osobně jsem ještě mladý člověk a nemám problém s tím, že akcie spadnou o 50% a můžu je nakoupit za skvělou cenu. Já budu velmi rád, když prostě nakoupím nějaký akcie, které budou mít 10% dividendu a budou furt růst, to by bylo úplně skvělé. A jelikož jsem ještě mladý, tak opravdu mám spoustu času na to, aby se ty akcie zpět vrátily k té nějaké odhadované hodnotě, za kterou by se průměrně měly obchodovat. Takže i když bych na tom poklesu částečně prodělal, nebo poměrně dost prodělal, tak by mi to zase naopak nabídlo tu skvělou příležitost k tomu nákupu. Z dlouhodobého hlediska já mám ještě spoustu času, já mám třeba 40 let k tomu, aby se ty akcie opět vrátily zpět k té částečně reálné hodnotě. A to je ještě spoustu času a já jsem velmi ochotný počkat. Samozřejmě, kdybych měl, já nevím, 5 let nebo 10 let do důchodu, tak bych mluvil pravděpodobně úplně jinak. A kdybych neměl jiný příjem než ten příjem z těch investic, tak bych opět mluvil pravděpodobně úplně jinak. Ale v takové situaci se momentálně nenacházím a všeobecně já bych byl velmi rád, kdyby ty akcie spadly ještě dál a mohl bych koupit třeba Facebook za 5x zisku. Když se na ten trh momentálně podíváme, tak spousta akcí od začátku roku spadla o desítky procent. A jedná se nejenom o nějaké rychle rostoucí nevýdělečné společnosti, ale i o poměrně zajeté společnosti, jako například Amazon, Google, Meta, Facebook, Apple, Microsoft. To jsou obrovské společnosti, které prostě mají ty zisky, mají ty fundamenty. A ty propady jsou u nich poměrně velké. No a tím se dostáváme k další otázce, jak investovat v době vysoké inflace a rostoucích úrokových sazeb, když USA je v podstatě na sklonku recese a pravděpodobně eurozóna jako bude na tom také špatně. Do jakých akcí prostě investovat, abychom uchránili ty úspory? A odpověď na to je částečně jednoduchá a částečně ne. Odpověď je pricing power, což je anglicky, česky by to znamenalo nějaká cenová síla nebo něco takového. Když já budu mít nějakou společnost, která má možnost si nacenit ten produkt, jak bude chtít, tak této společnosti se inflace nějakým způsobem nedotkne. Ona v podstatě tu inflaci může poslat na zákazníka okamžitě a zákazník prostě nebude mít jinou možnost, než kupovat pořád ten další produkt, ten samý produkt od této společnosti. Nemůže prostě přejít ke konkurenci, která by nabídla levnější produkt. Tohle je v podstatě pricing power. Chci dát nějaké příklady. Například, když McDonald's zvýší ceny plošně o 10%, bude to mít nějaký dopad na tu společnost?
Osobně si myslím. Osobně si myslím, že prostě zákazníci tam budou pořád chodit a pořád to budou jíst, i když bude burger za 27 korun místo 25, i když to už asi dávno není. Ale jakoby rozumíte tomu příkladu, jo? Když ta společnost má možnost zvýšit ceny o 10-20%, a nebude to mít dopad na to, že tam ti zákazníci přestanou chodit, nebo alespoň část těch zákazníků přestane chodit, tak ta společnost musí mít nějakou pricing power. Něco, co prostě znamená, že oni si můžou nacenit ten produkt v podstatě do určitých mezí, jak chcou, a ty zákazníci tam budou dál a dál chodit. Příklad biznesu, který nemá nějakou pricing power, by mohly být například aerolinky. Když Ryanair zvýší cenu o 10-20%, tak většinou prostě na těch cestách je nějaká konkurence, která by velmi ráda vzala všechny ty zákazníky. Takže tohle je příklad biznesu, který opravdu nemá pricing power a v tom inflačním prostředí má většinou nějaké jako problémy. Jo, naopak ten biznes, který má pricing power, prostě tu inflaci pošle na zákazníky a nějakým způsobem by to ten biznes nemělo ovlivnit, nebo alespoň má tu možnost to poslat na zákazníky. Když se podíváme na portfolio Warrena Buffetta, tak si můžeme všimnout, že největší pozice je Apple, jak pravděpodobně už víte, a je to okolo 43% toho portfolia, ne všech peněz Berkshire, ale toho veřejného, těch veřejně obchodovaných společností. A Apple je rozhodně společnost, která má nějakou pricing power. Když si vezmete, že Apple zdraží produkty o 10%, tak pro ně to nic neznamená. Pro ně to znamená jenom to, že vydělají o 10% víc. Apple má neuvěřitelně loajální zákazníky. A jakmile je někdo v tom ekosystému, tak je velmi složité odejít. V podstatě musíte vyměnit úplně všechno a naučit se pracovat na Windowsu, na Androidu a jako je to složité. A prostě pro Apple tohle znamená obrovskou sílu. Oni si v podstatě určují tu cenu. Když oni zdraží o 10%, lidi to pořád budou kupovat a budou platit o 10% víc. Apple je prostě společnost, která má snad největší pricing power ze všech společností na světě. Nebo tedy mě osobně alespoň nenapadá žádná jiná společnost, která by měla být vyšší. Takže jednoduše společnost, která nemá moc konkurence, má nějakou pricing power ve většině případů. Jo, buď nemá konkurence, nebo má nějakým způsobem unikátní ten produkt. A pricing power je velmi důležitá. A proto, když společnosti nebo ten akciový trh spadne o dalších 50%, tak já přesně plánuji nakupovat tento typ společností. Díky, že jste se dodívali až do konce a uvidíme se příště.